Ahoj milovníci pobytu v přírodě. Dneska bych vám chtěl představit plachtu, která by se vám, stejně jako mně, mohla líbit. Jedná se o plachtu od polského výrobce Lesovik, který se primárně zaměřuje na šití hamak, zateplení podhamaky a právě i plachet. Model, který vám chci dneska představit, je Lesovik Hexa. Materiál, ze kterého je plachta vyrobená, je 100% padákový nylon s ripstop úpravou proti protržení. Má šestiúhelníkový tvar a její rozměry jsou 360 na 300 cm. Plachta váží bezmála 500 gramů. Má 6 upínacích bodů a integrovaný závěsný a napínací systém. Tady bych řekl, že dokonalost je docílena jednoduchým řešením. Nyní vidíte detail závěsného systému. Lanka navázaná na hřebenovou linii mají na konci očka a v nich uvázaný kovový háček. Stačí jen lankem obepnout strom a háčkem uchytit lanko. Další vychytávkou je napínací systém, který se nachází u všech 6 rohů plachty. Dá se tak dobře napnout i povolit hlavní hřeben i jednotlivé cípy plachty. Tak já jdu zabalit plachtu zpátky do přepravního obalu. Na této plachtě se mi líbí, že jsem schopný ji zbalit takzvaně na stojáka. Jo? Měl jsem plachty, které jsem nebyl schopný složit ve vzduchu, aniž bych si je položil na zem. A když byla ta zem mokrá, tak jsem si domů přinesl půlku lesa. Jo? A to nechcete. Chcete, aby ten les tady zůstal, že jo? Takže já si nejdřív odendám kolíčky. Napadlo mě, že by bylo dobré ukázat i možnost zavěšení plachty pomocí turistických hůlek. Může se stát, že budete chtít bivakovat mimo les, někde na louce nebo v horách. Tak já doufám, že se vám plachta Lesovik Hexa líbila. Pořídit ji můžete na našem e-shopu toulavej.cz a u příštího videa se na vás budu těšit. Ahoj!